Hezký víkend, po týdnu vás opět vítáme na Mobilmánii, je tady 53. týden mobilně, vedle mě už připraven Filip Kůžel, moje jméno je Honza Láska, no a jdeme opět na to, máme tady spoustu materiálu, takže dneska bude rozhodně o čem mluvit. Budeme mluvit o všem tomhle, co máme tady, ale hlavně o tomhle černém. Honzo, co myslíš, že to je? No, já už jsem se tě ptal předtím, ty jsi mi to nechtěl říct, ani do ruky jsi mi to nedal, takže nevím ani, jestli je to těžký. No, vypadá to něco, jak když byla dřív kufříková Nokia, tak teď třeba, že by se mobily přestěhovaly do sportovních tašek, že to je moderní, nebo... Není to tak úplně, jak říkáš, něco s mobily to samozřejmě společně. Je tam celebrita, tak mě jako jsem si myslel, že to je třeba pro celebrity jako i nosit teď mobil. Já jsem Honzovi totiž neřekl, co to je, takže uvidíte jeho překvapení v přímém přenosu. Za chvíli. A za chvíli taky informace o tom, co chystají čeští operátoři, už se nám objevují první vánoční nabídky. Možná se taky už brzy dočkáme čtvrtého operátora, pokud tady nepočítáme Ufona. No a máme tu taky povídání o Windows Phone 7, protože už se nám konečně odkrylo embargo, tak to všechno v dnešním týdnu mobilně. Tak a začneme hnedka z ostra. Windows Phone 7. Honza má telefon, hraje si s ním už 7 dní, nebo víc možná. No, tak nějak to bude. Mě zmádla ta sedmička prostě. Honzo, mě se všichni ptají, co je na tom dobrého, co je na tom špatného, jaké to je a jestli to bude mít úspěch. Takže prosím tě, vem si křišťálovou kouli a něco nám o tom řekni. Ono je docela těžké to takhle určit v podstatě na začátku, kdy ten systém byl sotva představen, kdy se sotva odhalili ta konkrétní zařízení, která to mají. My tady máme teda Samsung Omnia 7. Musím říct, že mně se líbí rozhodně prostředí toho systému. Nemá smysl asi srovnávat to vůbec s Windows Mobilem, se starým starou verzí Windows, protože to je nebe a dudy, nebo to je prostě úplně něco jiného. Takže je to nový moderní systém, má řekněme velmi jednoduché a intuitivní ovládání. Skvělé grafické efekty. Ty efekty právě vůbec kompletně ta grafika a design jsou jedním takovým sporem dvou z nesvářených stran, kdy jedna říká, jak je to jako prostě fakt elegantní, minimalistický a hezký, a ta druhá říká, že si někdo v Microsoftu na matici v nějakých 16 barvách nebo 16 bitů si tam udělal pár barviček a čtverečků a považuje to za nádherný uživatelský rozhraní. Tak asi je to opravdu záleží to na vkusu. My jsme dneska zvyklí na ty systémy, které nám servíruje Apple, které nám serviruje Google, že to je opravdu vyanimované do posledního detailu. Tohle je opravdu trošku jednodušší, ale nemyslím si, že by to bylo zase nějak na škodu. Myslím si, že Windows Phone 7 bude mít možná větší problém s tím, do jaké míry je uzavřený. Vlastně už dneska žádný takový uzavřený systém ani nemáme. Byl to kdysi Apple, iPhone a iOS. Dneska už má alespoň takové věci jako multitasking a už prostě spousta věcí se postupem uvolňuje, kdežto mně přijde, že ten Windows Phone 7 prostě se ocitl tam, kde byl Apple, dejme tomu před rokem, před dvěma, a nevím, jestli je to úplně správně. Mě třeba jako uživateli naprosto nevyhovuje, abych si musel třeba video obsah, my jsme zkoušeli totiž natáčet video, zkoušeli jsme testovací fotografie, tak abych si musel třeba zrovna to video, které tím mobilem natočím, tak abych si ho mohl dostat někam jinam, ideálně do počítače, jenom jednou formou, a to tak, že si nainstaluju software Zune, který mimochodem ani na můj notebook nešel nainstalovat kvůli starší verzi operačního systému Windows. Takže tohle je asi docela velká překážka. Nepošlete si z Windows Phone 7 soubor přes Bluetooth, nepřipojíte se s mobilem jako modemem. Je to trošičku omezené. Ty se tady už delší dobu zabýváš uzavřeností, která se nám, uživatelům, nelíbí, ale já si zase myslím, že ta uzavřenost se bude líbit firmám, protože ty se bojí o úniky informací, o fotky a různě. Takže firmám by se právě tohle mohlo líbit, a pak tam je kancelářský balík, se kterým by měla být naprosto vzorná spolupráce. To se taky bude firmám líbit. Pak tam bude správa těch telefonů, no, ve firemní síti spolupráce. Tohle všechno by mělo fungovat. Takže jestli se někde Windows Phone 7 chytí, tak já si myslím, že ve firmách. Což je ale stejně paradox, protože v podstatě tenhle systém původně není určen pro firemní klienty, právě proto si zachovává Microsoft svou starší verzi Windows Mobile, nebo už jim tedy budu taky říkat Windows Phone 6.5,
ale ta bude existovat vlastně paralelně s touhle platformou a bude se objevovat právě v takových enterprise zařízeních, jako jsme tu měli nedávno tu Motorola, takovou tu odolnou, jestli si vzpomínáš, takže ten systém nezanikne a ten je právě určen pro ty firmy, takže nevím, jestli vlastně Microsoft úplně do detailu domyslel pro koho a s jakými vlastnostmi ten systém je určen. Je jasné, že ta určitá uzavřenost má třeba tu výhodu pro vývojáře, že opravdu bude jenom jedna jediná možnost, jak do toho telefonu ty aplikace dostat přes marketplace, že vývojářům prostě nebude unikat software někudy jinudy, budou za to dostávat pěkně peníze za tu svoji programátorskou činnost. Stejně tak Microsoft z toho bude mít svoje zisky, to je jasný. Je to taky výhoda v tom, že ten systém tím, jak je v podstatě uzavřený a jednotný pro všechny výrobce mobilů, to znamená, tohle je rozdíl, že třeba s Applem, který si dodává ten systém do vlastního hardwareu, řekněme, a kdežto tady tenhle koncový hardware vyrábí několik firm, v současnosti jsou ohlášeny 4, tak výhodou je to, že ten systém třeba na rozdíl od Androidu bude vždycky v jednotné verzi, prostě všichni najednou v jeden okamžik dostanou updateují si verzi Windows Mobile, Windows Phone 7 1.0, třeba na verzi 2.0 a nebude tam docházet k takovým těm věcem, jako třeba u Androidu, kdy vy jako máte Android a teď zjistíte, aha, jak to, že mi tahle aplikace nejede, když kolega má taky Android telefon a jemu to jede, protože tam je třeba úplně jiný displej, protože je tam jiná verze systému, tak tohle všechno zase ta jednotnost a určité i ty minimální hardwareové požadavky, které Microsoft na výrobce klade, tak tohle řeší. Takže jsou to opravdu dvě strany jedné mince a teď je asi na každém z uživatelů, pro co se rozhodne, jestli bude ochoten něco obětovat za výhody jiného rázu nebo ne. Říkám, já bych si zatím zastávající situace pořídil jinou platformu, otevřenější. Já se ještě zastavím u té jednotnosti. Hodně se diskutovalo třeba o HTC Sense, které vlastně vytáhlo z bahna ten starý systém už v té poslední době, v té dotykové době. Microsoft vlastně neumožní takovouhle komplexní nadstavbu a my jsme na té tiskové konferenci před 14 dny slyšeli, viděli, jak to bude vypadat. Oni dostanou takhle jeden ten čtverec a s tím si můžou dělat, co chtějí, takže už víme, že různé značky si s tím různě poradí, někdo tam má počasí, někdo toho má trošku víc. Ono je to vlastně přímo tady na tom Samsungu, celá ta filozofie toho systému Windows Phone 7 je založena na hubech, to znamená základní moduly, ve kterých vy si provazujete různé informace z různých zdrojů. A do těch předem určených už nemůže výrobce zasáhnout, ale může si vytvořit právě hub svůj vlastní, jak si říkal, to počasí, to je třeba tady na tomhle Samsungu pod položkou Now, to asi na tuhle dálku neuvidíte. Je to úplně obyčejná aplikace, která vám zobrazí aktuální teplotu venku podle lokalizace. Teď nás to tady hodilo do Prahy, takže to je taky možná tím, že nemáme úplně tu lokalizaci nastavenou, ale říkám, ty aplikace, které si tam budou moci výrobci sami dosadit, tak budou jakoby navíc, ale ten základ prostě bude vždycky stejný. Tak my jsme se ještě zajímali o to, kdy se tyhle telefony konečně dostanou na náš český trh. Protože ten start oficiální celosvětový byl stanoven na 21. října, což byl teďka čtvrtek, tak my jsme se zeptali v těch českých firmách, jednak u těch výrobců a jednak u dvou operátorů, kteří to mají začít prodávat, jak to tedy bude. No a ty odpovědi jsou velice vlažné a velice neurčité. On nikdo dost dobře neví, kdy konkrétně, ještě se to prostě teď řeší. Ceny tak přibližně. O2 nám třeba řeklo, že budou mít jeden telefon na konci roku. Víme, že T-Mobile bude mít Samsung Omnia. Ty nám řekli, myslím, že to bude v listopadu. A že se s cenou asi vejdou do 14 000, což nám teda potvrdil i Samsung. Ale opravdu ty informace jsou takové neurčité. Co se týče třeba Dellu, který ani nebyl na té tiskové konferenci před 14 dny, tak těm prostě není vůbec možné se dovolat, vůbec nereagují na e-mailové dotazy. Já bych řekl, že důvodem tady toho jsou hned dvě věci. Jednak je to, že se vlastně musí domluvit vždycky tři velké firmy spolu. Je to Microsoft, svůj dodavatel platformy, potom koncový výrobce hardwareu, v tomto případě třeba Samsung a potom třeba ten operátor. A opravdu, než se takovéhle tři velké kolosální firmy na něčem dohodnou, tak to trvá. A myslím si, že tím druhým důvodem pro to je opravdu zanedbatelný význam českého trhu na té prostě globální
globální úrovni. My jsme tak malý trh a tak malý potenciální prostě odbyt pro tyhle telefony, že prostě až se vyřeší všechny ty velké trhy, tak pak teprve přijde někdy na řadu Česká republika. Zřejmě se to opravdu bude rozjíždět velice pomalu. Teď už se pojďme podívat na mobilní operátory, tenhle týden je docela hodně novinek od nich, ale začneme těmi, kteří tu v podstatě ještě nejsou, ale mohli by být. To je docela zajímavá informace, máme tu T-Mobile, O2, Vodafone, máme tu Ufona, kterého nepočítáme mezi regulérní operátory, jakož neoperuje na síti GSM, která je nejvyužívanější, ale takového čtvrtého regulérního operátora bychom tady mohli brzo mít. Nám se totiž od Českého telekomunikačního úřadu podařilo získat poměrně zajímavou informaci o tom, že se chystá tender na čtvrtého mobilního operátora. Tam je jedna velice zásadní informace. Oni se totiž uvolnili nové frekvence. Nebo nové frekvence nejsou samozřejmě, ale jsou to ty frekvence, které uvolnilo analogové televizní vysílání. Říká se tomu tak někdy digitální dividenda, kdybyste se s tím setkali. To je takový docela pěkný pojem, se mi to líbí. No. To jsem ještě neslyšel. Fakt ne? Viděl jsem to v článku. Každopádně televizní vysílání se přesunulo do digitálu, do jiných pásem a to po analogu zůstalo uvolněné, takže teďka tam budou datové sítě LTE a ty jsou právě ve hře v tomhle tendru. A ono se uvažuje, že by vlastně to jsou sítě, které, já jsem o tom taky něco tak málo četl, které se pohybují kolem 800 MHz. Ideálnější na LTE jsou vyšší frekvence kolem 2600, takže tam by se spíš nahrnuli, prostě přesunuli by se tam nějaké vyšší frekvence z těch třeba ze 3Gčka a takhle. Ale zkrátka by se to rozprostřelo, vznikl by další prostor pro toho operátora. Zkrátka ten, kdo získá tady tu nabídku, nebo kdo vyhraje ten tender, tak bude mít ideální podmínky na to přinést do České republiky LTE. No a teďka se samozřejmě spekuluje o tom, kdo to bude. Jestli přijde někdo úplně nový, nebo jestli to vyhraje někdo z těch stávajících, což je také docela dobře možné. Já myslím, že tady tyhle spekulace vlastně už kolují nějaký ten rok, protože tenhle tender měl být vypsán, pokud si správně pamatuju, už na jaře tohoto roku. Právě s tou digitalizací postupnou televizního signálu, která by měla být ukončena až v roce 2012 kompletně, tak se Český telekomunikační úřad rozhodl, že to s tím jakoby skloubí a vyčká. No a už dřív jsme tady měli takové názory, že by se nám líbilo, kdyby to byl Orange třeba, abychom tu měli celou velkou čtyřku evropskou operátorů. To bylo potom dementováno, že Orange teda to nebude, že by to mohl být někdo ze stávajících poskytovatelů. V úvahu připadá i ten Ufon, že by se konečně ocitl v regulérních operátorech i po hlasové stránce. No a potom je tu spousta takových malých Novera, GTS Novera, takovéhle další subjekty. Internetový poskytovatele. Ještě bychom měli říct jednu zajímavou informaci, že hotovo a jasno by mělo být přibližně za rok touhle dobou. Uvidíme, jak se to bude rychle hýbat, protože něco takového vlastně slíbili už před rokem, slíbili to na letošní jaro a nestalo se vůbec nic. Jisté je, že tam ten termín je dán do jisté míry tou digitalizací, která by opravdu měla být ukončena k tomu, tuším, že snad září 2012. No a pokud to bude dál potom prodlužováno, tak už opravdu si budeme myslet, že na ČTU mají nohy na stole a nic nedělají. No a na stůl se s tímhle tématem dostává také téma virtuálních operátorů. My jsme teďka psali dva takové články, které se virtuálu týkají. Jednak to bylo oznámení virtuálního operátora Red Bull, známá to značka, který funguje v Rakousku, Německu, ještě někde možná. No, Red Bull je známá značka, ale možná odinut než právě z poskytování telefonních služeb. Trošku odinut. Anebo no. Ze sportu. Každopádně, tahle firma se nechala slyšet, že by chtěla mít svého virtuálního operátora ve všech 140 zemích, kde prodává právě své nápoje. A závodí svými formulemi. No, tak to by u nás v tom případě neměla. No. Takže uvidíme, jestli to spolu nějak bude souviset, tady ty dvě záležitosti. Jako padlo tam velmi vágní informace, která uvádí 140 zemí, ale důležité je asi to, kde se to Red Bull opravdu vyplatí a kde bude mít právě ty podmínky pro to, aby tam mohlo vůbec vstoupit. Každopádně zřídit virtuálního operátora není nic tak jednoduchého a něco, co by se udělalo úplně jednoduše, kor třeba u nás, v jiných zemích to jde. Já bych řekl, že možná o něco lépe k tomu má nakročeno značka, která už na našem trhu do jisté míry působí, ale taky to není úplně v oblasti telefonních služeb, ale na Slovensku už ty telefonní služby přece jen provozuje, takže je to o něco bližší. To je Tesco Mobile, značka vycházející z obchodního, maloobchodního řetězce.
V souvislosti s tím, že Tesco, mám pocit, že se snaží teď budovat si jakousi bázi registrovaných zákazníků, viděl jsem různé billboardy, kde nabízí tu svou klubovou kartu a tak dál, tak si myslím, že by to mohl být předkrok k tomu, aby se tady objevil právě jako virtuál i Tesco Mobile. Ale zase jsme nedostali žádné konkrétní informace. My jsme se ptali v Tesku, protože zase už nějaké informace o tom kolovaly přibližně před rokem, že se Tesco Mobile chystá na náš trh a že jasno bude někde v polovině roku 2010, tak my jsme si na to právě teďka na podzim vzpomněli a zeptali jsme se v Tesku, cože tedy se děje nebo bude dít, nebo jak to je, jak to s nimi vypadá, a dostali jsme informaci velice stručnou, že se nám k tomu nevyjádří něco, že nehodlají odhalovat své strategie. Takže vznikl prostor pro spekulace a my si prostě myslíme, že se něco děje, protože proč by chránili něco, co se neděje. Každopádně, co může takový virtuální operátor přinést, ještě si to pojďme jednou zopakovat. Samozřejmě bude to infrastruktura už stávajícího operátora, takže si nemyslete, že kdyby tady začal působit Tesco, tak najednou budeme všichni svištět na LTE, tak to opravdu nebude. Ne, je to právě naopak. Služby jsou jednoduché, ceny jsou nízké, to jsou dva hlavní pilíře každého virtuálního operátora. No a pokud vás zajímá, jaké zhruba orientačně ceny má třeba právě ten Tesco Mobile u našich východních sousedů, anebo právě Red Bull Mobile u jižních sousedů, tak se podívejte do příslušných článků na Mobile Money. Tak, Vánoce jsou tady a to ještě ani neskončil říjen, ale na druhou stranu... A ještě tam není sníh. Ale zima už je tam slušná. Není se čemu divit, protože už před týdnem, nebo možná před dvěma, tady proběhla taková blesková miniakce T-Mobile, který prodával za velmi výhodnou cenu svůj telefon Samsung, tak tam Vánoce rychle začaly a skončily, ale teď má Vánoce další z operátorů. Tam jsme to asi Vánocema nazvali my, ne? U toho T-Mobile. Ne, to byla jejich akce oficiální. Jejich vánoční akce. Dobře. Vánoce má už i O2. Těch výhod a dárků je tam strašně moc, my to tady nebudeme všechno přeříkávat, můžete mít něco levněji, něco zadarmo, něco exkluzivně a tak dále. Mm-hmm. Další novinka, T-Mobile má svoji televizi a já jsem slyšel, že tam bude moderátora zpráv dělat Chuck Norris, nebo jsem to snad špatně pochopil? No, možná trošičku nepřesně, leda, že by ho někdo daboval, nevím, jestli by u nás všichni rozuměli ta jeho jižanské angličtině. Ale každopádně Chuck Norris je maskotem nové kampaně T-Mobile, který spouští své satelitní vysílání. Myslím si, že to je další krok, kterým se T-Mobile chce přiblížit skupině Telefonica O2, protože ta v rámci svých konvergovaných služeb nabízí O2 TV, což je teda internetová televize, to znamená televize přes kabel, ale ve výsledku je to v podstatě jedno, ty televizní programy jsou tam v podstatě obdobné. Tak T-Mobile se zase pro změnu dohodl s poskytovatelem satelitních služeb Skylink, v jehož síti vlastně to satelitní vysílání bude poskytovat, stane se vlastně takovým virtuálem satelitním. No a tu nabídku i s fotkama Chucka Norrise a s jeho frkama, které se po nějaké době zase stávají moderními, já už si je pamatuju asi tak 10 let zpátky, když se vyprávěli, tak si je můžete přečíst v článku. Každopádně se můžete těšit na novou sérii vtipů s Chuckem Norrisem a T-Mobilem. Další novinka. Nokia oznámila, respektive přímo její šéf, nový, že... Ten, co píše ty bajky. Ezop. Ezop. Ne, Elop. To ses taky možná trošku spletl. Elop. Stephen Elop se jmenuje. Kanaďan, myslím. A co jsem chtěl říct, že budou mít první Mi Go telefon až v roce 2011. Pro nás je to trošku zklamání teda. Já jsem v září v Londýně na Nokia World slyšel jednoho z podřízených tohodle Elopa, nebo Ezopa, jak říká, že ještě k Mi Go řeknou něco velkého letos. No a my jsme si mysleli, že to velké právě bude telefon. To, aha. A telefon teda bude až příští rok. No. No. Ano. No, je to trošku zklamání, já jsem se těšil. No, ale to mělo být za 14 dnů. Když už jsme u těch platform od Nokia, tak ještě jedna zmínka padla v souvislosti tady, ono se to celé vlastně odehrálo na tiskovce, kde se pak ohlašovaly výsledky, k tomu se dostaneme. Ale mám pocit, že právě Steven Elop, nebo možná někdo z dalších zástupců Nokia, nových vyměněných už, takže říkal i něco o Symbianu, a to v tom smyslu, že už nebude žádné značení Symbian 3, Symbian 4 nebo na třetí, na čtvrtou, to my tady používáme, že prostě Symbian se bude vyvíjet kontinuálně dál jako jedna jediná platforma,
A znamená to tedy teoreticky, nevím, co je na tom pravdy, zatím je to první úplně takové vyjádření, ze kterého nevím, co se dá všechno vzít vážně. Takže údajně, když si dneska koupíte Nokia N8, což je vlastně takový první zástupce se Symbianem 3, tak třeba za 2 roky, když už bude existovat nějaká 150. další nová verze Symbianu, tak stále půjde na tu Nokia N8 instalovat. Vidíš, to je novinka i pro mě. No. A tohle je dokonce věc, na kterou se nás lidi právě okolo N8 hodně ptají, jestli bude upgradeovat na Symbian 4 nebo na 4. No, takže už se tam podle aspoň Nokia nebude dělat v tom nějaký rozdíl zásadní, oni přizpůsobí nějaký ten svůj Qt nástroj, což je ten developerský, tak přizpůsobí tomu, aby to prostě šlo nějakým způsobem, třeba i zpětně potom ta aplikace použít na starší telefon. To je docela zajímavá informace. No a když už jsme u Nokia a u toho Elopa a Ezopa, tak bychom taky měli říct bajku o tom, jak se Nokia dařilo za posledního čtvrt roku. Dařilo se jim nad očekávání dobře, oni vydělali víc peněz než loni a dokonce zvrátili jeden takový trend posledních 10 let, že klesá průměrná cena jednoho mobilního telefonu. Což ale opravdu může znít jako bajka, protože pokud si správně pamatuju, tak definice bajky je, že je na ní něco pravdivého, něco je vymyšleného, protože mně se nezdá, že by Nokia, která prostě nedostala do 3. kvartálu na trh N8, na kterou se tak čekalo, tak jako z čeho ona ty ceny průměrné třeba zvýšila? Nebo na to zase přišly nějaký analytikové. A ty přišli na to, že Nokia vydělávala hlavně na levných Symbianových telefonech, na levných smartfonech. Hmm. Takže takové ty nejlevnější dotykovky se Symbianem, nejlevnější navigace a tak dále, tak to prostě frčelo, to lidi chtějí a na tomhle Nokia vydělala. No, tam mi pořád nejde do hlavy ten údaj o té průměrné ceně telefonu, jak ho těmahle telefonama mohli zvýšit, ale tak asi jich prodali tolik, že se to opravdu zvýšilo. Zřejmě prostě lidi, kteří si kupovali úplně ty nejlevnější, ty 700 mobily, tak třeba si připlatili a opravdu se ta průměrná cena zvednula. No, je to zajímavé, Nokia nebyla jediná, komu se v uplynulém kvartálu dařilo, své výsledky zveřejnil taky Apple, ten samozřejmě je zveřejňuje jako vždy za celou společnost, nerozděluje tedy přesně sumy částky, které vydělal na své mobilní divizi, on tedy žádnou nemá, takže na svém iPhone, které viděl na Macu a podobně. Jeden údaj, který nás tam rozhodně zajímal, tak je 11 milionů nebo přibližně kolem 11 milionů prodaných iPhoneů za 3. čtvrtletí. Se s ním ptali, jestli to byly všechno iPhony 4. Tohle taky bohužel Apple jakoby nerozlišuje, prostě prodal 11 milionů iPhoneů. Což byl nějaký strašný meziroční nárůst, asi 96%, nebo to bylo možná v zisku, to nevím, ale co byla důležitá informace, tak údajně se prý tady tímhle množstvím prodaných iPhoneů dostal do první pětky výrobců mobilů, předstihl tak Sony Ericsson a šlape na paty BlackBerry. Takže to je docela zajímavé, si myslím. Sony Ericsson mimochodem 10 milionů 400 tisíc prodaných telefonů za 3. kvartál, to si taky pamatuju. Co tady děláš na té Nokia? To mě vůbec neposlouchá. Mně teďka přišel e-mail totiž a je to z toho Dellu, jak jsem tady před chvilkou říkal, že se nám neozývají. Uh-huh. Tak co? Přímo live, co se dozvíme? Přímo live se dozvídáme, že to bude brzy, ale nic určitého zase nevíme. Tak a teď přichází Honzova velká chvíle, Honzo se dozví, co je v našem černém kufříku. No, tak to jsem sám zvědavej teda. Tak my to ještě natočíme, aby to bylo takhle vidět i na druhé kameře. Tak zatím to vypadá jako pouzdro na notebook. Honza pořád nic neví, tady je hromada papíru, tady je kartáč, tady jsou 2 USB flešky, tady je kabel. Tak teďka, já jsem to viděl asi taky jako jednou. To mě zase připomíná takovýto zařízení, co se bere do zamuřených oblastí radiací, aby si zjistili, jestli se jako nekontaminuješ. To není, no, to není ono. Blízko. To je dobrý. Tady je k tomu nějaká elektrika. Tady je další část. No a tohle je teda to neuvěřitelná věc. To ani se mi nechce věřit, že by tolik proprietálních konektorů na mobily na druhé straně, co mají USBčko, existovalo. No, tak Honzo, já o tom vím asi tolik, že... Tolik co já? Ne. Trošku víc. Když chceš mít servis na mobilní telefony, tak bys asi měl mít tohle. Mm-hmm. Víme třeba, že v České republice to používá Mobil Pohotovost, nebo že to je na servisních pobočkách T-Mobile, že to slouží k zálohování dat z telefonu, nejen třeba kontaktů, ale veškerých dat. Prostě se to z telefonu vytáhne, pak se ten telefon spraví, něco se na něm vymění případně
a pak se tam ty data nacpou zpátky. Jsem si právě říkal, jestli tam vůbec objevím micro USB konektor, tak protože micro USB by měl být do budoucna ten nejuniverzálnější, takže by bylo asi špatně, kdyby tam nebyl. No ale tahle sada prostě prý umí obsloužit nějaké 3000, nevím, jestli si to pamatuju správně, strašně moc mobilů. Já bych možná ještě upozornil na to, že ono to takhle jako nás zajímají tyhle konektory, ale ono na druhé straně tady je vlastně vždycky USBčko, anebo je tady normální LAN konektor, že jo, nebo no, telefonní. Tím se to právě píchne tady do té mašinky. Jo, to je normální. Ještě bych měl říct, že ta mašinka pracuje sama, že to není, že se to připojí k počítači. Tohle prostě je všechno, co potřebuješ. K tomu píchneš kabel, do toho píchneš telefon, vycucneš data, spravíš telefon, šoupneš je zpátky. Kdybych to asi připl rovnou do počítače na síťovku, tak to asi nic moc neudělá, co? To asi ne. Takhle to umí pracovat prostě samo. Krásný zařízení, nic moc o tom nevíme, ale ty jsi říkal, o tom zjistíme a něco o tom napíšeme. Že si ještě, kolik třeba, kdybych si chtěl otevřít podnikání s takovouhle živností, jakože oprava, telefon, servis, tak kolik by za takovýhle kufřík, za takovýhle set zaplatil? To je u tebe pěkný podraz, protože ty víš, že jsem tam volal a oni mi to neřekli. Ale v článku už to snad bude, oni s tím dělají nějaké tajnosti, ale já bych si tak tipnul, že levná věc to nebude. Uvidíme. Tak to byl náš kit první pomoci pro mobilní maniaky a tím taky končíme dnešní týden mobilně. U toho příštího se s vámi budeme těšit opět na viděnou. Na viděnou.